Česká televize uvádí koprodukční cyklus. V roce 1618 se na obloze objevila kometa tak jasná, že byla viditelná i za bílého dne. Její ohnivý ohon vypadal jako bič, kterým chce Bůh strestat svůj hříšný lid. V tomto roce vypukla 30letá válka. Byla to nejkrvavější válka, jakou do té doby svět poznal, a první moderní válka v lidských dějinách. Jen v českých zemích si vyžádala ztráty na životech ve výši téměř 40% obyvatel. Začala bojem katolíků a protestantů o jedinou a pravou víru a končila bojem národů o moc. Třicetiletá válka otřásla starým světem a položila základy nové Evropy. Tato válka byla souhrnem dramatických osudů Němců, Švédů, Francouzů a Španělů, Dánů a Britů, Italů i Holanďanů. Díky svědectvím vojáků a generálů, biskupů a rolníků, vládců i prostitutek se můžeme i dnes vcítit do jejího průběhu. Třicetiletá válka nám také zanechala záznamy tajemného mnicha, muže žijícího ve stínu mocných, a první známý deník obyčejného žoldáka, který zázračně přežil. Z ubohého sirotka udělala nejbohatší ženu Evropy a z počestné hostinské údajnou čarodějnici. Z princezny udělala královnu, aby ji po uplynutí jediné zimy svrhla do propasti. Z bohabojného mnicha udělala bezohledného politika a z nejslavnějšího malíře své doby špiona. Toužil jsem po zlatém věku, po světě žijícím v míru. Ale žijeme v železném věku. Železný věk. Láska a smrt za 30leté války. Počátkem 17. století byla Evropa sudem prachu. Dánsko, Švédsko a Polsko bojovali o moc na severu. Francie se cítila ohrožená Španělskem a jeho spojencem Svatou říší římskou. Ta tehdy zahrnovala dnešní Německo, Švýcarsko, Nizozemí, Rakousko, Belgii, dále pak části dnešního Polska, severní třetinu Itálie, většinu pohraničí Francie a také jih Dánska. České království s hlavním městem Prahou bylo považováno za klenot říše. A právě zde začalo v roce 1618 povstání proti císaři, které uvrhlo celou Evropu do chaosu. Chaos. V roce 1618 byla Praha protestantským městem, kterému vládli katolíci. Svoboda vyznání byla pouhým prázdným slibem. V Čechách byly zavírány protestantské kostely, do země byly povoláváni katoličtí kněží. Obyvatelstvu nakonec došla trpělivost. 23. května svrhli pobouření stavové z oken Pražského hradu místodržící katolického císaře. To byl začátek ozbrojeného povstání celých Čech. Následujícího roku, v roce 1619, došlo k dosud nevídané události. Za podpory rytířů, šlechty, kněží i občanů svrhli Čechy svého panovníka. Země si hledala nového krále a novou královnu. Tento prosincový den roku 1619 měl být nejbáječnějším dnem mého života. Dnem mé korunovace českou královnou. Uhněte, prosím. Uhněte, prosím. Nebojte se, porod jistě proběhne hladce. Ne, z porodu strach nemám, není to naše první dítě. Jen klid.
když jsem byla malá. Sněla jsem o tom, že se stanu královnou. Ale uskutečněné sny se někdy promění v noční můru. Alžběta Stuartovna je dcerou krále Anglie a Skotska. Ve 23-leté ženě se snoubí krása a inteligence. Své dopisy píše dokonalou francouzštinou. O její ruku žádali nejpřednější evropské královské dvory. Ona si však vyvolila mladého německého knížete Friedricha Falckého. A v roce 1619 nabídli Čechy neočekávaně tomuto protestantskému páru trůn. Dopis ze 14. září roku 1619 je vlastně psán paralelně s dopisem Friedricha Falckého a jeho obsah je prakticky totožný. Alžběta Stuartovna jako manželka Friedricha Falckého děkuje českým stavům za to, že povolávají jejího manžela na český trůn. Korunovace nás uvrhne do beznaděje. Válka nikdy neskončí. Nemusíte mít strach. Jsem tam nějaká šarvátka, nelegální zábor, toho si ani nevšimneme. Slyšíte to? Už je válka. To jsou jen salvy na vaši počest. Lidé vás chtějí vidět. Nebojte se. Bude to jenom drobný řez. To, že Friedrich a Alžběta přijali český trůn, způsobilo ve Svaté říši římské politické zemětřesení, protože tím byl zároveň nově obsazen i trůn císařský. Tento titul není dědičný. Je o něm rozhodováno tradičním způsobem, volbou uskutečňovanou německými knížaty a českým králem. Čechy hrají v německých císařských volbách velmi významnou roli. V roce 1619 je císařem Ferdinand II. Pochází z rodu Habsburků. Německého císaře volí 7 knížat ze zemí německé říše. Od reformace v 16. století a následných náboženských nepokojů je Německo rozděleno mezi 2 náboženské frakce, protestanty a katolíky. Hlavními katolickými městy, dalo by se říct, jsou Mohuč a Trevír. Na téhle mapě je těžké je lokalizovat, měly by být někde tady, a tady je Kolín. Pak jsou tu protestantské oblasti, tady Falc, tady Sasko a tady Braniborsko. Všichni měli v císařských volbách stejný počet hlasů. A tady vstupují do hry Čechy, protože měli rozhodující hlas. Existuje tradice a pravidlo, že německý císař je zároveň českým králem. Může tedy volit sám sebe. Jenomže v Čechách je 9 z 10 lidí protestantského vyznání, což je zdrojem obrovských nedorozumění a konfliktů. Friedrich jako protestantský král ohrožuje moc katolického císaře v celé říši. To znamená jediné. Válku. Češi doufají, že Friedrich získá pro zemi, vystavenou stálému tlaku, podporu německých protestantů a že se mu dostane podpory i mimo hranice říše. A potom, co bylo také důležité a co asi rozhodlo, bylo jeho manželství s dcerou anglického krále Jakuba Stuarta, Alžbětou. Ale Alžbětin otec si nechtěl mocné Habsburky rozhněvat. Přál si, aby v Evropě vládl mír. Anglický král prohlásil, že nám nepomůže ani vojensky, ani penězi. Vyzval mého milovaného manžela, aby korunu nepřijímal. Není však lepší zakoušet jistá strádání jako královna, než umřít nudou jako princezna.
Čeští králové byli odedávna korunováni ve svatovícké katedrále v Praze. Obřad trval celý den. Několikrát jsem málem omdlela. Ale pak jsem si vždy vzpomněla na svůj původ a na úkol, který mě čeká. Stojíme ve svatováclavské kapli, která je vlastně nejposvátnějším prostorem celé svatovické katedrály. Než proběhla korunovace, tak celý hrad i katedrála byly velmi pečlivě prohledány, protože se obávali toho, že zde bude položena nálož střelného prachu a během ceremonie budou vlastně všichni účastníci korunovace vyhozeni do povětří. To se nestalo, samozřejmě nic tady nebylo a korunovace už potom proběhla bez jakýchkoliv rušivých momentů. Za přítomnosti duchovenstva, šlechty, rytířů i obyvatel našeho budoucího království byl mému milovanému manželovi i mně propůjčen královský trůn. Přísahali jsme, že budeme svědomitými rodiči církve a Českého království. Přísahali jsme, že budeme třímat žezlo ve jménu spravedlnosti, ochraňovat slabé a dohlížet na to, aby silní konali svou povinnost. Touto přísahou rovněž přislíbili, že budou Čechy chránit před pomstou císaře. Deník ze sbírky rukopisů uložené v berlínské státní knihovně jedinečným způsobem líčí, jak 30letou válku prožívali obyčejní lidé. Psal si jej mlynářův syn, který se později stal žoldnéřem. Je to text obestřený tajemstvím. První a poslední stránky chybí, stejně jako jméno pisatele. Nedávné výzkumy nicméně toto tajemství odhalily. Autor deníku pocházel z města Zerbst, blízko Magdeburku. Jmenoval se Petr Hagendorf. Máme tu spoustu knih, včetně mnoha osobních dokumentů z doby 30leté války. Většinu z nich napsali vládci, generálové a kněží. Ale toto je deník napsaný žoldnéřem 30leté války. Ve vzduchu bylo něco ohromného a zlověstného. Krajem se potulovalo čím dál víc vojáků. Byli na lovu. Peněz a lidí. Rychle! Odřízněte mu cestu! Život nezná slitování. Lidi mluví o železném věku. Platí jen dvě věci. Právo silnějšího a právo rychlejšího. Dej mi ty dukáty honem. Patří mému otci. Dřel se kvůli ním 10 let. Nemůžeš mi je vzít? Že ne. Radši mě zabij.
Proč bych to dělal? Dostanu za tebe slušnou odměnu. Tak zabiju já tebe. V těch dobách byli bojeschopní muži velmi vzácní, protože neexistovala povinná vojenská služba. Za každého nového rekruta dostali verbíři spoustu peněz. Nejčastějším důvodem, proč se obyčejný člověk dal naverbovat, byla bída. I život žoldáka plný nebezpečí se proti ní jevil jako lepší volba. Tak pojď! Dělej! Zkus tohle. Tak co je? Nejdřív musíš sám nabít. Zabíjení není snadný, co? Bylo zapotřebí mnoha let praxe, než se člověk naučil dobře zacházet s mušketou, tak aby byl schopen ji rychle nabít a vystřelit. Byl rozdíl mezi novými rekruty, kteří se přidali k regimentu, a veterány, kteří v 30-leté válce bojovali už léta. V 17. století hrají v bitvě rozhodující roli střelné zbraně a zároveň roste poptávka po vojácích. Mušketýři museli zvládnout víc než 100 úkonů, které se učili na cvičišti. Kavalerie je tak jako dřív těžce vyzbrojena, ale nyní má navíc i palebnou sílu. Kopiníci se svými zbraněmi nemuseli mít tak dlouhý výcvik, o to větší však odvahu a disciplínu. Museli odolat útoku jízdy. Děla už nejsou používána jenom při obléhání pevností, ale jako mobilní zbraně podporují mušketýry na bitevním poli. Po celé Evropě byli rekrutováni vojáci. Císař Ferdinand II. Nesměl za žádnou cenu ztratit Čechy, protože pak by se v německé říši stalo protestantství hlavním náboženstvím. Ale měl nějakou podporu. Přirozeně mohl spoléhat na podporu katolických částí říše, jako například Bavorska. Mohl ovšem získat podporu i ve Španělsku, protože i ve Španělsku vládl Habsburg. Španělsko bylo jednou z nejdůležitějších vojenských mocností světa. Nový český královský pár mohl počítat s podporou z mnoha stran. Mohl počítat s podporou Švédska, ale i Dánska a Nizozemí. Severních částí Nizozemí, které bylo rovněž známo jako Holandská republika. Pak měl samozřejmě podporu z protestantských částí země. A navíc počítal i s podporou Jakuba I. anglického. Jenomže to vše byla pouze teorie, protože každá z těchto zemí měla své vlastní problémy. A ty pro ně byly mnohem důležitější než spolupráce s českým královským pádem.
Takže prozatím bylo nejlepší spoléhat prostě na podporu českého obyvatelstva. Královský pár si musel především získat srdce svých nových poddaných. Ve prospěch německého knížete a skotské princezny hovořilo mnoho věcí. Čili po této stránce oni byli oblíbení, líbili se, byli sympatičtí. Fridrich Falcký byl pohledný mladý muž, Alžběta platila za jednu z nejkrásnějších žen tehdejší Evropy. Když přijela do Prahy, byla již matkou, velkou část svého zimního království prožila ve stavu těhotenství, což samozřejmě zvyšovalo sympatie lidí, zejména žen, vůči této královně matce. V prosinci 1619 oslavili Alžběta a Fridrich narození svého třetího syna. Bezstarostný pár se domníval, že náklonnost Čechů nikdy neskončí a přehlížel kulturní a náboženské odlišnosti. Teď už máme dost princů i na tři království. Starejte se o syny, já se postarám o trůn. Není to úžasné, že křest našeho prince připadá zrovna na svátek narození spasitele, má drahá? Ale jak budeme slavit Vánoce? Všechny ty modly v katedrále, vypadá to, jako kdyby v Praze dál vládl císař. Oslavíme ten velký svátek co možná nejjednodušším způsobem. Češi chtěli protestantského krále, aby se vymanili z katolické nadvlády. Jenomže neexistovala pouze jedna jediná protestantská víra. Protestantismus byl roztříštěn do mnoha navzájem znepřátelených skupin. Většina Čechů byli potomci husitů nebo luteránů. Fridrich byl naproti tomu kalvinista, Alžběta anglikánka. Malba zobrazuje kazatele nejrůznějších vyznání jako rybáře, kteří si navzájem kradou lidské duše. Slavný doktor Jan Jesenius je rektorem Pražské univerzity. Podporoval povstání v Čechách a je rádcem královského páru. V katedrále se začalo dít něco hrozného. Hoří tam snad? Váš katecheta vydal rozkaz k odstranění všech obrazů svatých. Ničí oltářní malby. Malby Lukase Cranacha. To je šílenství. Vaše veličenstvo musí zasáhnout. Mnoho českých protestantů je přesvědčeno o tom, že výtvarná vyobrazení událostí v kostelích hrají nepostradatelnou roli při výkladu Bible analfabetu. Král Fridrich jako přesvědčený a přísný kalvinista však všechny obrazy zakazuje. Ignoruje vůli svých poddaných a za pomoci drastických metod jim vnucuje své vlastní náboženství. Relief Kašpara Bechtelera velice realisticky a s řadou malebných detailů ukazuje, co se dálo ve svatovické katedrále v předvečer vánočních svátků roku 1619. Tehdy došlo k takzvanému kalvínskému obrazoborectví, to znamená k očištění chrámu od památek na katolictví. Tady vidíme, jak je pilou rozřezáván deskový oltář, možná právě ten slavný mariánský oltář Cranachův. Ty obrazy, které ničí, jsou to nejposvátnější, co my Češi máme. Jsou velikou píchou celého našeho národa, bez rozdílu vyznání. Jsou i mou píchou. Katedrála má patřit jedině Bohu. Můj katecheta mi vysvětlil, že tahle věc nesnese kompromis. Nicméně ale... díky, že jste mi přišel sdělit své pochybnosti. Doufám, že lid pochopí nezbytnost tohoto aktu.
Jednou to pochopí. Mezi díly zničenými ve svatovícké katedrále je i slavný mariánský oltář Lukase Cranacha. Stateční Pražané zachránili části oltáře před zničením. Co se děje? V Praze se všichni zbláznili. Pálí mistrovská díla, i ta od Lukase Cranacha, největšího ze všech malířů. Věřila bys tomu? Tady kdysi provedli kalvinisté totéž. A my máme docela slušný příjem ze zakázek, které mají nahradit to, co bylo v kostelích zničeno. Od obrazoborecké vzpoury uběhla spousta let. Žijeme v novém století. Už toho nech. Když piješ, ztrácíš soudnost. Maluj. Celý život jsem se snažil nenechat se ovládnout hněvem. Práce pro mě byla vždycky potěšením, nikoli břemenem. Ale ty zprávy, které mi právě přinesl můj přítel, mě nutí zapomenout na své zásady. Co pak se ti barbaři vůbec nepoučili z minulosti? Petr Paul Rubens je nejslavnějším malířem své doby. O jeho obrazy usilují bohatí a mocní. Současné náboženské boje se však promítly i do jeho domova, do Antwerp ve Flandrech, části jižního Nizozemí, a ovlivnili i jeho osobní život. Jeho rodiče byli jako protestanti pronásledováni. Rubens sám je přesvědčený katolík. Kostely v Antwerpách se pyšní jeho monumentálními díly. Během vzestupu protestantství a reformace odvrhli protestanti katolické malby. Takže z kostelů v té době zmizelo mnoho uměleckých děl. Zničující vlna obrazoborectví, podobná té, jaká nyní zaplavuje Prahu, proběhla před mnoha lety i v Antwerpách. Od té doby se však město vrátilo do katolických rukou. Byly zadávány nové zakázky na náboženská díla. Byla prosazována katolická církev a katolická víra. A triumfální roli na těchto obrazech se dostalo paně Marii a nejrůznějším světcům. V této revoluci hrál Rubens stěžejní roli. Obdržel mnoho důležitých zakázek. K čemu to vlastně je, když jsou všechny mé obrazy kvůli lidské hlouposti stejně odsouzeny ke zkáze? Vidíš ty tulipány? Zítra touhle dobou budou všechny zvadlé. Právě proto jsou tak vzácné a krásné. Mohl bych je namalovat. Zvěčnit tak navždy jejich krásu. Ale tím by ztratili vůni. Mimochodem, věčný polibek. Jak nudné. Dobře, máš pravdu. Ano. Jistě. To, co vytvoří člověk, je pomíjivé. Ohledně polibku nesouhlasím. Ve svých obrazech a dopisech zvěčnil Rubens Izabelu Brandtovou, svou první životní lásku a první manželku. Nejprve byl ženatý s Izabelou Brandtovou a měli spolu tři děti.
V jednom dopise o ní napsal, že byla úžasná i proto, že byla v porovnání s ostatními, mnohem rozmarnějšími ženami, tak dobrou manželkou. Byla to cnostná, dobrá manželka a všichni ji milovali. To nám také ukazuje, jak byly ženy v 17. století vnímány. Ten dopis by mohl někdo chápat i jako trošku sexistický, ale mnohem důležitější je, že ukazuje, jak moc měl Rubens svou ženu Isabelu Brandtovou rád. Rubens žil v barokní době, které vládl na jedné straně smutek nad pomíjivostí věcí, ale zároveň i touha po životě. Pro tehdejší lidi byla láska stejně intenzivním zážitkem jako bída a bolest. A odloučení od milované bytosti bylo pro některé jedince stejně strašné jako smrt. To potkalo i Alžbětu. Již pár týdnů po korunovaci se pro ní stala Praha především místem osamělosti. Alžběta v Čechách šťastná nebyla. Alžběta tady trpěla komunikačním deficitem, neznala jazyk, ani jeden jazyk, kterým se hovořilo v Českém království. Byla tady na ní zima, nevlídné poměry a ve srovnání s Anglií jí přišly způsoby lidí této země přece jenom poněkud provinční a barbarské a sociálně zaostalé. A to se obráželo v jejím vztahu k téhleté divné zemi, kterou si vlastně nijak neoblíbila a k jejím obyvatelům. Můj milovaný král a já jsme byli od sebe často na velmi dlouhá údobí odloučeni. Pouze jeho něžné dopisy, které mi posílal téměř denně, mi pomáhaly vydržet ty dlouhé chvíle čekání. Doufám, že Bůh nám dovolí zůstat spolu hodně dlouho a že bude bdít nad vaším zdravím. Když už ne kvůli vám, pak alespoň kvůli mně. A našim drahým dětem má nejdražší. Nejsem trudomyslný, jen toužím být s vámi. Král Fridrich hledal po celé zemi podporu u svých poddaných. Ale šlechta měla své vlastní zájmy a občané ztratili ve svého krále důvěru. Tak jestliže v letech 1618 až 1619 byla válečná štěstěna vrtkavá a chvíli přála císařským, chvíli potom zase stavovským vojskům, v roce 1620 se ta situace začala měnit v neprospěch českých povstalců. Pomoci už může jenom Alžbětin otec, anglický král. Zoufalá Alžběta se obrací na svého rádce. Vzácný pane, píši vám, protože nepochybuji o vaší náklonnosti ke mně a protože jen vy můžete přesvědčit jeho veličenstvo, aby se projevilo jako milující otec a nedopustilo, aby jeho děti byly připraveny o své dědictví. Prosím vás, vysvětlete králi, že nepřítel bude slyšet mnohem víc na jeho zbraně, než na jeho slova. Když do Prahy přijíždějí angličtí vyslanci, ohrožuje už město mohutná císařská armáda. Dochází k bitvě na blízké Bílé hoře. Pro světovou historiografii je bitva na Bílé hoře první bitvou 30leté války, nebo alespoň první velkou bitvou 30leté války. Bezesporu je, protože byla první rozhodnou bitvou. To je Bůh. Nemůžeme se utábořit jinde. Na to si musíš zvykat. Kdo byl ten člověk? Našinec? Nepřítel? Skutečná hranice nás nedělí od nepřátel. Vede mezi životem a smrtí. Hmm.
Měli bysme ho pohřbít. Čeká nás bitva, jdi spát. S tímhle ten smrad zvládneš. Něco už jsem se naučil. Přísahali jsme věrnost českému králi. A jeho ženě, která je prý krásná jako víla z pohádky, a stejně tak i pyšná. Naším nepřítelem je císař. Objeví se osobně na bitevním poli v čele španělské jízdy, které se obávají i zkušení vojáci? Zaútočíme? Nebo se budeme muset bránit? A znovu slyším pražská děla. Před rokem mi zněla jako kůry andělské. Dnes se mi zdá, že ohlašují apokalypsu. Je 8. listopadu roku 1620. Česká armáda se opevnila na hřebenu Bílé hory. Útok by byl beznadějný. Krátce před bitvou našel jeden kněz v českém kostele znesvěcený obraz Panny Marie. Nese jej před očima císařských vojsk. Císařskou armádu podporují španělské oddíly a je třikrát silnější než armáda česká. Obránci však věří, že jejich pozice je nedobytná. Ale Češi evidentně neměli příliš mnoho chuti položit za svého krále život. Za to katoličtí útočníci se odvážně vrhali do boje. Podle legendy jim odvahu dodávala sama Panna Marie. Katolické vojsko bylo podstatně lépe placeno a zaopatřeno, nežli vojsko stavovské, jemuž jeho zřizovatelé držel po dlouhé měsíce. Dlužili žolt. A to možná zapůsobilo více. Císař vyplatil našim velitelům 100 000 dolarů, abychom nebojovali. To je zrada. Přísahali jsme Čechům věrnost. Jenže Češi jen poroučejí a neplatí. Jde tady přece hlavně o boj za správnou věc. A co to je? Bráníme pravou víru. A jak to víš? Stavovská armáda ve své většině v podstatě nebojovala. Jsou známy případy pluků, které vystřelili jednu ránu, jak jim velela jejich vojenská čest, a poté více či méně spořádaně opustili bojiště. Češi a jejich spojenci utrpěli v bitvě na Bílé hoře zdrcující porážku. Za hodinu bylo po všem. Císařská armáda ztratila při útoku jen pár stovek vojáků. Obránci počítali oběti na tisíce. Ti, kdo přežili, kvapně ustupovali směrem ku Praze. Je známá věc, že když probíhala bitva, Fridrich Falcký seděl tady na Pražském hradě a účastnil se hostiny na počest anglických vyslanců. Když se vydal na bojiště, bylo již pozdě. Rychle! Bitva je ztracena. Měl byste bránit Prahu, své hlavní město. Musíte prchnout, doprovodím vás. Král je povinen zůstat s lidem. Jestli svoje lidi jednou opustím, nebudou už za ně nikdy chtít bojovat. Nestrpím žádný odpor, už jsem vydal rozkaz. Pojďte s námi, zachráníte se! Když panovník prchá, je o důvod víc setrvat.
Dřevěný reliéf v pražské svatovícké katedrále ukazuje, jak po prohrané bitvě královský pár ve spěchu opouští hlavní město. Uprostřed Karlova mostu ztrácí Fridrich české korunovační klenoty. Stávají se kořistí vítězů. Prchající pár nebude už nikdy pro sebe požadovat ani tyto symboly moci, ani královský trůn. Byli jsme poraženi a poníženi. Jsme na útěku, který zřejmě nebude mít konce. Nikde nejsme vítáni. Naše vládnutí trvalo pouhý jeden rok. Teď nám lidé říkají zimní král a zimní královna. Pomsta vítězných katolíků byla strašlivá. V jediném dni byly v Praze veřejně sťaty tucty vzbouřenců. Kat na nich otupil 4 meče. Zvlášť krutý osud určil císař lékaři Janu Jeséniovi. Janovi Jeséniovi byl ještě předtím, než ho kat sťal, vyříznut zaživa jazyk, právě proto, že tímto jazykem, pokud žil, mluvil, a to velmi obratně, proti Habsburkům. A poté, co byl popraven, tak bylo jeho tělo exemplárně roštvrceno a jeho jednotlivé části umístěny na popravišti před městskými branami. Útěk zavedl Alžbětu Stuartovnu do nizozemského Hágu, kde byl královskému páru poskytnut azyl. V roce 1632 ztrácí navždy svého milovaného manžela. Přežije Fridricha o 3 desetiletí. Teprve krátce před svou smrtí, v roce 1662, navštíví Alžběta naposled svůj anglický domov. Fridrich Falcký je znám jako nešťastný zimní král. Jeho české dobrodružství uvrhlo Evropu do 30leté války. Tento leták ukazuje Fridricha, šplhajícího po kole štěstěny, jak se stává českým králem. Jenže pak padá do moře, v němž mu hrozí utonutí. Rybáři, znázorňující protestantskou část Nizozemí, ho dopravují na břeh. Tím, že přijal azyl v Hágu, zavlekl královský pár svůj konflikt s císařem do Nizozemí. Země byla ostatně i tak velmi rozpolcená. V roce 1621 je Nizozemí rozdělenou zemí. Jižní části země, například Antwerpy, Rubensův domov, a některá jiná místa jsou katolická. Jsou pod španělským vlivem a často se jim říká španělské Nizozemí. Naopak severní části země jsou kalvinistické a jsou známy jako Holandská republika. Tyto dvě části jsou už celá desetiletí ve vzájemném konfliktu. V témže měsíci, v němž Fridrich a Alžběta přijíždějí do Hágu žádat o vojenskou pomoc pro znovu získání svého království, končí 12 let staré příměří. Ti, kdo pálili obrazy, byli za své činy tvrdě potrestáni. Jenomže teď jsou v Hágu. Přinesli tu svoji válku od sebe k nám. Jak to myslíš? Ta spousta malých konfliktů, těch ohníčků, které dnes hoří po celé Evropě, může přerůst v jeden obrovský požár. Dá se tomu ještě zabránit? Doufám v to. Ale pochybuji o tom. Zdá se, že máte poněkud překvapivé názory. Mistře Rubenci. Jak jste se sem dostal? Zmizte! Na vašem místě
bych se neukvapoval. Co chcete? Jen klid. Panovníkova pečeť. Chtěl bych mluvit s vaším mužem o samotě. Jižnímu Nizozemí vládne společně se svým manželem Albrechtem španělská infantka Izabela. Oba jsou z habsburského rodu. Petr Paul Rubens namaloval mnoho jejich portrétů. Albrecht a Izabela mu nabídli místo královského malíře. Bylo dosti neobvyklé, že se nemusel přestěhovat do Bruselu. Že mu bylo dovoleno zůstat v Antverpách, kde se těšil i jiným výjimečným svobodám. Proč tyhle tajnosti? Musím vám nabídnout meč. Mám bojovat? Nebuďte směšný, mé jediné bitevní pole jsou moje plátna. Její veličenstvo, Izabela Španělská, vás chce pověřit tajným posláním. Za to budete smět, až budete pasován na rytíře, nosit meč. Její veličenstvo se obává o mír. Mír? To bohulibé slovo monarchové rádi používají, když tiše a diskrétně připravují válku. Tady jde o pravý opak. Madrid a Vídeň čekají, že pomohou zahájit mírové rozhovory. Veličenstvo vyslovuje slovo mír pouze za zavřenými dveřmi. Ale pořád nechápu, jak vám mohu pomoci právě já. V žádném případě. Já jsem malíř, ne špion. Máte přístup na nejrůznější královské dvory, aniž vzbudíte podezření. Jste stejně vítán v Madridu jako v Paříži, v Londýně, v Amsterdamu. Nejmocnější evropští monarchové chtějí, abyste je portrétoval. A to je nejlepší možný způsob, jak získávat cenné informace. Je o něm známo, že byl velmi ctižádostivý. A to, že se bude angažovat ve válce a státních záležitostech, mohlo značně zvýšit jeho společenskou prestiž. To byl pravděpodobně jeden z hlavních důvodů, proč se Rubens zapletl do diplomacie. Námezdní voják Petr Hagendorf nám ve svém deníku přibližuje úplně jiný svět. Nenajdeme tam zprávy o velké politice nebo o průběhu války. Petr Hagendorf píše na základě svých vlastních zkušeností o každodenním životě a o hrůzách, jimž byli vystaveni vojáci. Nevypravuje hrdinské příběhy ani se nesnaží porozumět plánům generálů. Píše o nekonečných pochodech, o hladu a špíně a také o přátelství a o zradě. Ten deník nám prostým jazykem vypráví o tom, co bylo pro žoldáka důležité. Jídlo, víno nebo stav jeho regimentu. A tyhle věci se od nikoho jiného nedozvíme. Prošel Itálií, Německem, Francií, částečně i pobaltskými státy.
Dohromady zdolal se svým regimentem asi 24 000 kilometrů pěšky. Další dobrodružství zavede Petra Hagendorfa za Alpy. Mlynářův syn začínal jako neskušený mladík, ale válka ještě neukázala svou pravou tvář. Stála aspoň ta šlapka za to? Měla božský zadek a těsně zkažený zuby. Naštěstí mě nechtěla líbat. Kristiane? Kristiane! Nechávej mě tu, Petře!